Tak takové milé pozvání se prostě neodmítá. Tak já hlavně doufám, že on má tu představu. Já ji vlastně nemám. Uvidíme. Budu překvapen. To bych si musel trošku promyslet, protože pan Kraus není jednoduchý člověk, tak by zasluhoval i podstatně složitou otázku. A to teď nevím. Tak cítím se normálně. Prostě nic mimořádného. Já nejsem jako poprvé na nějakém natáčení. Jsem takový ostřílený.